Přeji vám krásný den a vítám vás dneska. Uvedu, které je výkladem na téma, co mě potěší, nebo co vás potěší. Bude na tři varianty, jak vidíte. A ještě než začnu vykládat, tak vám chci říct jeden příběh. Symbolický příběh. A v závěru mám takovou prozbu, návrh. Uvidíte. Takže žil byl v malém městečku v obklopeném kopci muž jménem Martin a ten byl známý jako pán radosti. Jeho tajemství spočívalo v tom, že měl zvláštní schopnost šířit kolem sebe radost a takovou pohodu. Kamkoliv přišel, tam, byl, tam vlastně se lidé cítili v klidu a v takovém příjemném nastavení. tak byl tedy známý hlavně mezi svými blízkými a rodinou. Tajemství toho muže spočívalo v tom, že on každý večer, než šel spát, tak Napsal dopis na rozloučenou se všemi starostmi a obavami, které ho trápily, a nakonec požádal vesmír, Boha, život, aby se postaral o to, aby se ty starosti a problémy vyřešily nebo pomohly mu je vyřešit pro blaho všech a ze svobodného vole každého. A zároveň tam ještě připsal několik potěšení, radostí, které ten den. Zažil a měl jako poděkování za to, co se mu dostalo za ten den. A tímhle způsobem on vlastně dokázal si v sobě nastavit takový ten příjemný harmonizační pocit. No a jednoho dne se rozhodl, že proskoumá, jak to mají ti ostatní lidi. Navštívil místní trh a setkal se s lidmi, bavil se tam s lidmi a požádal je, aby mu jenom vyprávěli příběh o tom, nějaký příběh o tom, kdy cítili radost. Co je těžší, co je baví. Ptal se je právě na to, kdy mají radost, kdy je naposledy něco potěšilo. A pak zjistil, že to, jak mu lidé vyprávěli tyhle ty své radostné příběhy nebo příjemné příběhy, tak si vlastně uvědomil, že když bude sdílet radost a úspěch nebo spokojenost i s těmi ostatními, tak že to je takové ještě více silnější, že to je, že to je násobeno. A tak uspořádal takovou velkou oslavu. A na té oslavě bylo téma to, že každý tam oslaví nějaký svůj vlastní úspěch. Oslava radosti, oslava života, oslava toho, co se kdy komu, jak povedlo. Hrala tam hudba a tančilo se a lidé se bavili a prostě byli v klidu. Nebylo to povinné, opravdu přišel jenom ten, kdo měl chuť. A ta atmosféra byla opravdu taková příjemná, plná. Uvolněnosti a takové až dětské, dětské radosti a bezprostřednosti. A tam se vlastně ten Martin uvědomil, že radost je jako semínko, že roste nejlépe tam, v takové půdě, která je pro tu radost úrodná. Do úrodné půdy ke sdílení lásky. A že pokud máme někdy ten hezký pocit, dobrý pocit, třeba se nám něco povede, znáte ten pocit, opravdu se něco povede, uspějeme v něčem, podaří se něco. A většinou někomu voláme, většinou tu dobrou zprávu chceme s někým sdílet, protože s někým, s koho máme rádi, s někým, komu důvěřujeme, s někým blízkým, protože pak se ta radost násobí. a a nejen pro toho jednoho člověka, ale pokud je to opravdu, opravdový přátelský vztah, tak, je, tak, se to, tak se to vlastně rozšíří i na to okolí. To znamená, že já vás chci poprosit, že bychom mohli udělat něco podobného. Já taky uspořádám teď takovou oslavu symbolicky a požádám vás, abyste, pokud chcete, bude to takový experiment, napsali do komentářů jednu věc, která vás potěšila. Dneska, včera, nevím, poslední době, jenom tak vás to těší. Může to být drobnost, může to být opravdu něco zásadního, protože na co se zaměřujeme, na co zaměřujeme pozornost, to energeticky narůstá. O čem přemýšlíme, to se replikujeme a pořád více a více tvoříme. Tak mě napadlo, že byste mohli, že bychom mohli v komentářích vytvořit takový velký, takový velký energetický replikační prostor, a pokud se tam nashromáždí dost, stačí krátce opravdu dost těch drobných potěšení a radostí, tak na té kolektivní úrovni by to mohlo fungovat mnohem silněji. A, a uvidíme. Když už jsme tady, nebo už je tady vytvořena taková komunita lidí, kteří mě poslouchají a tak nějak jsou naladěni podobně, protože uznávám, že tyhle výklady opravdu nejsou klasickými výklady tarotových karet a moc si vážím všech, kteří jsou stejně, stejného názoru a jsou naladěni jako já. A někdy, když mi píšete komentáře, tak já si říkám, co já tady vůbec dělám nějaká videa, když vy byste tady mohli to rovnou říct za mě. A většinou jste vlastně úplně stejně nastavení, máte ty vědomosti, znalosti, často i životní zkušenosti mnohem, mnohem silnější. A já jsem v úžasu a baví mě to, že, že jste tady spolu, že, že, že tady mohu takhle s vámi být a něco vám říkat a ono je to vzájemné já někde z těch komentářů se učím od vás a taky mě to posiluje taky mi to pomáhá mám tady jednu posluchačku, nebo mi v poslední době psala, za to moc děkuju, která mě sleduje 800, od 800 odběratelů a to teda je klobouk dolů, to vidí ten vývoj a stejně tak jako já, tak kanál se vyvíjí tak bych byla ráda, kdyby to prospívalo i vám a až ty výklady nebudete potřebovat, tak jen budete poslouchat, už si poradíte sami. A ono je to tak v pořádku, protože mým cílem není vlastně, abyste se stali tady závislými na mých výkladech, ale abyste si to vlastně naučili a sami sami si to tvořili a jeli a jenom se tak nastavili, když budete potřebovat. I já totiž občas je to tak, že on nikdo nevydrží v téhle té vibraci pořád. Pořád i já často mám nějaké kolegy nebo, nebo lidi, kteří mě inspirují, kteří mě motivují, taky poslouchám různá i zahraniční videa, a nejsou to třeba úplně výklady karet, ale to, co vlastně mě zajímá. A tak nějak jako se to snažím předávat dál a Ono je úplně v pořádku se vlastně ladit a naladěvat, když člověk třeba není v té dobré náladě, tak si pomoci tak, že se prostě na tu lepší náladu, lepší vlnu naladí. A pokud by tenhle kanál byl tou možností, tak. Já budu moc ráda. To znamená, prosím vás, kdybyste chtěli, pokud budete chtít, tak mi napište do komentářů, co vás dnes úplně nezávisle nebo kdykoliv prostě v životě nebo co vás tak obecně v životě potěšilo, co vás těší a já se budu těšit taky. Takže teď začínám s tou první variantou, s prvním výkladem. Ještě jsem vám neukázala ty balíčky. První varianta jantar, druhá varianta tady ten mosazný asi koník, brož taky a třetí varianta brož bílé kvítky, <coughs> bílá květinka. To znamená první, druhá, třetí varianta. Vybíráte si, vybíráte si, vybíráte si a kdo si vybral jedničku, tak už může rovnou asi zůstat, protože já právě začínám s první variantou. Tak, první varianta, jaká vibrace tady je. Afirmace. Perfektní, tak oni nějaké afirmace asi by tady mohly zaznít. A zdroj. Vidíte, jak to tady krásně bude fungovat. Podívejte, jak to tady krásně takhle, ty, takhle to jde. A ten vibrační potenciál toho potěšení, toho, co mě těší. Potěšení není až tak jako silné jako radost. Potěšení je taková klidná radost, bych to viděla já. A to někdy je mnohem takové víc funkční, než jako si udržovat pořád v nějakém takovém vysokém nastavení stavu radosti. Nicméně tady to vypadá, že se vám teď zmotňují nějaké vaše důležité záměry, takže zůstante naladěni. Uh, afirmace je, já jsem božské světlo, já jsem vůle, já jsem jasný záměr. Hmm, takovéhle věci, já jsem, to já jsem, totiž uh, to vědomí, já jsem, nás spojuje pak s Bohem a vesmírem a s nějakým vyšším já. A opravdu to Teď může být tak, že to třeba, co napíše do, do komentáře, když tam uh, zesilujeme uh, tu, tu vibraci, tu frekvenci uh, toho, že když něco pronášíme, píšeme, tak aktivujeme ten prožitek jako já jsem, dostáváme se do, do toho a vlastně stále více a více uh, si to um, takhle tvoříme. A navíc je to komunikace se zdrojem, uh, to je něco jako <těk> modlitba, která zbavuje strachu. A modlitba, která je nějak souvisí s tím naladěním. A, a vidíte, jak to slova, jak to spolu souvisí. Možná, že právě vás potěší něco, co zazní, co uslyšíte v nějaké vibraci, v něco, co zaslechnete. Afirmace z dnitra božského světla, kým jsem čistím a otevírám cestu pro božské záruky. Skrz lásku a víru přijímám boží vůli. Tak nějak by to mohlo být. Takže to je pro první variantu. Jako kdyby to pro promluvení, to, že vlastně si uvědomíte a mluvíte o tom, co vás těší, tak to vám ještě navíc tu, tu, vaši vibraci může zvýšit. Já jsem, když jsem byla, když jsem byla mladá, tak jsem jednou jela autobusem s mladými mnichy. Seděli na sedačkách vedle a bavili se a říkali, bratře, už se dneska modlil, a ten druhý mnich, mladý kluk, říká: uh, Modlil. A uh, on říká: Já jsem tě neviděl. A on říká: Já jsem ale pracoval. A práce je také modlení. Na <laughs> mě teď napadlo, někdy i, i ta práce, pokud je dělaná v tom přítomném okamžiku, je právě to, mm, to, to modlení. <laughs> Takže co vám přinese nejvíce radosti v následujících dnech? Pojďme se na to podívat. Sohlí. Myslím si, že se vám může otevřít cesta nebo nějaký nápad, o kterém jste mysleli, že nebo který nějak stál. Jako kdybyste se konečně dokázali uvědomit nebo dokázali zjistit tu cestu. Jako kdyby konečně tam byl takový ten rozbřesk, záblesk a uh, uvědomění si, že teď přišla inspirace. A s tou in inspirací přišel i nějaký jako plán, ale plán není to správné slovo. Spíše uh, tam vidíte otevřené možnosti, už tam vidíte, že se s tím reálně dá něco dělat. Uh, že už tak uh, neplavete jenom někde, někde uh, v nějakých. Uh, nejasných, obecných, mlhavých představách. A skutečně se vám, buď je to vám to někdo řekne, nebo jste se takhle s někým seznámili, ale tu přinese vám radost nějaká zpráva, nějaká situace, opravdu, když budete moci tu radost prožít, ale ne, uvidíte, že to má potenciál i, i do budoucnosti. V jakém smyslu to má potenciál do té budoucnosti? Eso poháru. No, takže jako kdyby zase na dvě esa, dvě nabídky, tady se to může týkat lásky vztahů nebo přátelství, dobrých, dobrých spojenectví, dobrých partnerství, kdy je tam, jsou tam dobré pocity, emoce a zároveň Víra a vize, že se to dá, že to jde uskutečnit. Konečně tady někdo, s kým to vidím na nějakou budoucnost. Nebo je tady něco, s kým nebo s čím si jako dokážu představit, že se budu dál zabývat. Je tam o, opravdu jako velký, ani ne roz, rozbřesk, ale záblesk. Takže si myslím, že vás může potěšit nějaký nový začátek, což jsou ESA, nebo něco nového, co přijde do vašeho života, aby vám to tam dalo nějakou perspektivu. Něco, co bude perspektivní pro vás. Jakým způsobem si přitáhnout více radostných událostí? Jakým způsobem si můžete ty radostné události více? Přivolat do svého života. Když budete sami sebou, když budete nějak napojeni na, na věci, které jsou. Uh, Šestka holí. Uh, na věci, které jsou pro vás důležité, které jsou navázány na vaši tradici nebo rodinu, na něco, co um, můžete tady mít jako rodinnou podporu, odpovědnost nebo lidi, skupinu osob, kterým já důvěřuji. Hierofant je vyšší vedení, vyšší moc. Já vím, co dělám, a zároveň je to i karta nějakého řádu a společenských konvencí ve smyslu společenského statusu. A tady může být něco, co ze společenského hlediska tady má velmi dobrou šanci na to uspět. Že to nebude jenom potěšení třeba, které potěší vás v tom osobním životě. Ale tady skutečně může být vítězství zase s nějakým dlouhodobým záměrem, plánem. Něco, co vám úplně může změnit společenský status a povyskočit ho. Jako přání, které máte, možná je to nějaká daleká budoucnost, ale vy máte cíl, vy máte záměr a pokud neuhnete a pokud prostě budete soustavní v tom, že se neodkloníte od té své víry a nějakých vlastních silných etických přesvědčení nebo nějakého životního kreda, které máte, tak Docházíte tady k tomu, k tomu rozvoji a k tomu úspěchu. Tady může být životní úspěch, fakt jako životní úspěch, něco jako malého, protože s dvěma S, dvě S a dvě karty velké arkány, hierofant a hvězda, obě ochrané. Tady máme zdroj nad vámi, tady bdí, to jsou věci jako jděte do toho, pokud tady máte vizi, pokud tady máte touhu záměr, tak jděte do toho, protože to vás fakt může potěšit něco, co jste třeba mysleli, nebo ostatní se mohli myslet, že to nejde. Jaký aspekt vás jako konkrétně pozitivně naplní? A nebo co vám tam jako přínosného ještě přijde? Jaký aspekt to konkrétně je. No, všechno to je nějaké ukončení, po kterém si oddechnete. Upřímně řečeno. Je tady ukončení, po kterém si oddechnete. A já se můžu ještě podívat na to, co to je. Asi za ukončení, to bych asi mohla. Co to je za ukončení? Mám si jiné karty, po kterém si oddechnete. Co tady je to, že tady se něco prostě ukončí a v jakém smyslu? Vy se rozhodnete, už přestanete uh, jako přešlapovat, jestli tam chcete nebo ne. Tam bude totiž uh, jasné postavení se za sebe sama. Já jsem, tohle to je ten zdroj, já jsem, tady taky já jsem, třetí ESO, i když z jiných karet. Je té rozhodnost, to je uh, sebe prosazení, to je i klid, protože ESO mečů je naprosto v klidu. Soholí není v klidu, Soholí je plno, je to plné takového nadšení, ale to SMEčů so zároveň ví, co dělá. A tady se někdo definitivně rozloučil s minulostí, která odstřihl se. A byť by to byla třeba pěkná věc, tak minulost je minulost. Chci říct, že jste se posunuli dál, a posouváte se tady dál. A ono rozloučit se s tím svým starým životem, starým já, který je třeba pohodlný, ale není to ještě ono. A já chci tady něco uh, ještě víc, i když vlastně si tady nemůžu stěžovat. Tak i to je rozhodnutí uh, otevřít novou etapu a skončit něco, co mě uh, nevyhovuje, co tam nemá žádný, v čem nemám žádný prostor, nemám žádnou perspektivu. A klidně, uh, s čím ještě to je spojené. Klidně by to bylo i možné spojit s tím, že vy jste to udělali úplně v pohodě. Že vy jste v pohodě, vy jste uh, v rozhodnutí uh, v klidu, vy jste uh, jednak se tady neohlížíte, jdete vstříc s těm, těm novým věcem a jednak jste uh, opravdu vyrovnaní uh, už, už jako jste se s tím s vším uh, vypořádali velmi pěkně a už vlastně tady tam jako nechcete řešit něco z té minulosti, jenom si jenom prostě se těšíte na tu, na tu, budoucnost, což je tady král pentaklu a trojka pohárů. Vy jste si vzali to nejlepší, vy jste uh, dokázali uh, změnit tu životní etapu, aniž byste si nešli jakoukoliv, nesli jakoukoliv zášť nebo cokoliv špatného, ne vy víte, že takhle to bylo a těšíte se na to, co bude dál. No a to, co vás tady pozitivně překvapí, je taky materiální dostatek, stabilita, král pentaklu, možná je to takhle podpora nebo souznění, soulad s, s energií, která je v tom mužském materiálním Materiálním světě jako finanční zabezpečení. Je tady lepší práce, nabídka třeba lepší práce. Tady klidně jste mohli skončit někde a teď jste dostali nabídku nebo si vytvořili nabídku. Nebo prostě vám tady přišlo něco, něco, něco lepšího. A nebo je to partner. Partner, který v králi pentaklu ví, co dělá, ví, jak tím způsobem se vlastně nakládá s těmi finančními prostředky, ví a umí tu materiální realitu vnímat s tím, co mu poskytuje skvělého, ale taky s tím, že je tam potřeba teda zodpovědnost a že tam je taková soustavnost a a péče, protože uh, stejně tak, jako když něco chceme od té země, od té půdy, tak tomu musíme věnovat nějakou péči. Musíme uh, se o to starat. Takže tady jsou možnosti, uh, že, že to, po čem toužíte, uh, se vám tady uh, může krásně uh, splnit, že můžete tady dosáhnout nějakého cíle uh, finančního prosperity a ještě u toho mít dobrý pocit opravdu, tak jako. Mimochodem, pohodě, tady jako kdybyste si řekli, já chci něco pěkného ve svém životě a aby to bylo uh, ta dobrá práce, kterou bych uh, vykonávala v pohodě, v lehkosti, s dobrém kolektivu, a která by mě bavila a naplňovala. Takhle si to zadáte. A to je možná něco, co vás potěší. Nebo vás tady potěší nějaká oslava, potěší vás tady uh, možná uh, taková ta. Mm, přátelská energie, možná to sdílení to těch, těch, úspěchů v trojce poháru je nějaké radostné setkání, sdílení právě toho, o čem jsem hovořila v úvodu, a té lásky, že se tady jednak podělíte a jednak to tady i dostanete. Všechno to krásně, zatím teda krásně vychází. To znamená, že dobře, a co máte pustit? Abyste měli více potišní ve svém životě. Je tady něco, co si držíte a co máte pustit, třeba ne, třeba tam nic není, ale co tak jako třeba přeháníte, nebo co si držíte a už to nepotřebujete, když tady jsme viděli, že jste si to tady teda pěkně už ukončili něco, takže nebo ukončili, prostě už jste se posunuli. Král, král holí. A Desítka pohárů a síla. Tady jediné, co o, vlastně je, je, že všechno se vám může podařit, že to může být skvělé, jenom to nepřehánějte moc. Král holí je totiž o, někdo, kdo velmi přehání a rád, kdo na to docela jako spěchá a mm, má hodně takovou silnou autoritu. A ta autorita je tady jako ještě s tím herofantem hodně silná. A je tady ta touha po tom splnění přání, po té osobní síle opravdu silná, až bych řekla hmm, vášnivá. A tady si máte, máte si tady na něco dát pozor, nebo je to. Hmm, co tady máte s tím mít. Máte si jako možná pustit toho, že to musí být přesně takhle dokonalé. Pustit se toho očekávání, že že to musí být všechno dokonalé, že jste třeba na sebe takhle, takhle přísní, že chcete třeba nějaké jako dokonalé city dokonalé vztahy, nic není dokonalé. A hlavně jednak na sebe netlačit a jednak jako trošku to možná uvolnit, to jediné, co tady mi do toho jde. Víceméně je to jinak v pohodě, ale co tady je, jakoby je tady nějaký, nějaká věc, která konkrétně v králi holí se by se měla, abyste nebyli příliš neoblomní. <laughs> Opravdu, aby, to, aby ta defenzíva nebyla až tak jako agresivní, aby to bylo, abyste nechali ty druhé, aby byly sami sebou a poskytli jim taky prostor. A zároveň si taky ale nenechali nic ze sebe, nenechali nic líbit, ale tak nějak to uvolnili. Fakt. A, a pokud je tady nějaký vztah, který, na kterým hodně lpíte, tak ten se buď promění, nebo, nebo se tady objeví nějaký jiný, ale ten, do, ten, váš tak tady prochází přeměnou a uvědomit si, že už to nikdy nebude jako dřív a že tady se něco fakt změnilo. A v té síle si uvědomit, že síla je v těch každodenních návicích, v těch každodenních rutinních činnostech, v tom, že vytrváte, že prostě ne, to, to nevzdáte, že že prostě půjdete a budete třeba dělat i ty věci, které se vám nebudou líbit, do kterých se vám nechce. Často to, co jako, do čeho se nám nechce, tak to je jenom od té od toho Matrixu takové jako taková past, že nám to chce vyrobit pocit, že a ještě to nejde takového toho, abychom se toho nechytli. Zkuste to o tom přemýšlet, jestli tady je překročení určitě nějaké komfortní zóny. Ale myslím si, že tady je nechtít od nikoho, aby byl dokonalý, nevidět to dokonale, nechat, aby se to přetvořilo a přeměnilo samo. A více si všímat toho, takové té soustavnosti a dokázat se ovládat, možná to je ono, ovládat sám sebe, protože ovládat svůj svět, ovládat. S tou silou, ty své vášně, ty své touhy. Tak a je tady něco, co vám pomůže ještě přijmout víc potěšení a radosti do života. Konkrétně, co to bude? Co vám konkrétně by mohlo přinést víc potěšení a radosti do života? Uh, klid, <laughs> abyste, uh, přesně jak to říkám, jako byli dostatečně soustavní, abyste uh, pracovali jakoby v tom procesu v průběhu toho času. Protože ono se tu tady uh, postupně začne zlepšovat a zlepšovat. A opravdu se mi zdá, že tady se vám dostane takového jako za dosti učinění. Čtyřka holí. Za dosti učinění a toho, že, mm, že se vám to tady podaří, ale aby to tady nebylo, tady ty karty jsou dost euforické, takže se mi zdá, abyste dokázali zůstat v klidu. Protože to splnění přáví, přání zase další devítka pohárů. Tady je, jakým způsobem přijmout ještě více potěšení. Já si myslím, že přijímat to postupně. A uh, myslím si, že abyste to zase nebrali nějak jako úplně euforicky, jo, tak vím tím, všechno je skvělé, super, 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 A abyste se úplně nevychylovali uh, úplně do nějaké euforie, protože pak by vás to mohlo uh, zase zastavit nebo hodit zase do toho, uh, do toho protisměru. Tak co s tím? Tam bude velká přeměna. Vy se tady přeměňujete vy se tady měníte. V jakém smyslu se tady měníte? V jakém smyslu se tady měníte? V jakém smyslu se tady přeměňujete? Do devítky pentaklů, do splněného přání. Jenom to nechte plynout, netlačte na to a nechtějte to moc, protože já si myslím, že tam, tam je nějaký pohyb. Pohyb, šestka mečů. Pohyb tam je, Pohyb, změna, kterou možná tady cítíte intenzivně, ale karty vám doporučují, ale tady ti něco skončilo, ty se strá rozhod. A teď buď si dej chvilku pauzu, nebo na to netlač, nebo počkej, nebo tomu nech, ať ty věci nazrají. Protože ty tady máš vizi, ty tady máš i konkrétní, buď osobu, nebo praktické věci které ti budou pomáhat, které se které tě budou třeba i potěšit, nebo přátelství, vlivná přátelství, nějakou osobu, se kterou se seznámíš, nebo v rodině, někoho, tady ten muž je tady, že má tu vizi, ví kam jde a zároveň tady má i tu možnost realizovat se v těch citových vztazích, nejenom v těch profesních protože pro tu mužskou energii bývá velmi důležité, aby se prosadila, aby ukázala, co umí ve světě, aby tam dokázala prosadit ten záměr. To je tahle ta, ta, ta mužská energie, která tady má velkou touhu. A zároveň je tady cit, láska, vztah, který tady může být tím sdílením toho potěšení. Je to tady nějak požehnáno, to přání, něco, co si fakt přejete, něco, co je naprosto silné. Možná to tady bude o tom sladit tu nedočkavost tou vytrvalostí, takovou tu zvídavost a dobrodružnost s tou praktičností. Ale vy to tady máte zase. Jo? Tady je několik karet, které říkají, že splněné přání. Tahle karta je splněné přání. Tahle karta je splněné přání. Hvězda je splněné přání. Čtyřka holí, dalo by se říct, že taky jsou znění duší, partnerství duší, které tady máte. V tom širším kontextu, buď vaše komunita nebo konkrétní člověk. To vás, vy tady máte, jako kdyby ten zdroj vám požehnal tím zlatým světlem a zlatou energií, že to vaše přání, ten záměr, který je třeba daleko, že jste tady viditelný, máte tady něco, co je třeba daleko, ale vy už tam jste, vy už to vnímáte a cítíte. Jenom to ještě jako se potřeba je, je potřeba se postupně zdokonalovat v těchto věcech. To, to vítězství totiž není, výsledek. Výsledek je to, kým jste se stali na cestě za tím vítězstvím. A vy na cestě za tím vítězstvím, za tím záměrem, za tím, že se tady podaří dostat se tam, kam chcete. A tady, myslím, vy jste tady přišli konečně, kam teda chcete jít. Skončila tady nějaká nerozhodnost, nebo že jste se jenom tak nějak jako něčem plácali. A tady to víte. A myslím, že to vítězství, není to o tom vítězství, ale je to o té cestě, kým jste se vy v té síle, v té smrti přeměnili tu svoji sílu do té nové cesty a do někoho, kdo je samostatný, kdo si, do, do kdo si vystačí, abych to řekla, nebo kdo si prostě dokáže rozumět, pochopit, kdo už dokáže tuhle tu hru života hrát. Takže tam jsou uh, takové... Uh, opravdu ten aforismus by mohl znít, že radost není uh, cíl, ale ta cesta. A tu cestu si tvoříme otevřeným srdcem. A ten záměr taky není úplně o, o, tom, uh, o tom cíli, ale o té cestě. Ta cesta je síla, cíl. Uh, to znamená, že kým my se na té cestě staneme, tak to je ten výsledek, ten pocit, který chcete mít. Nebo chceme mít. Uh, vy tady dokážete prostě transformovat se v něco, něco silnějšího, v něco, co eh, m, už možná umíte tady eh, tvořit něco, jako kdybyste ten život už dokázali nějak eh, lépe, eh, lépe vytvořit nebo lépe eh, nasměrovat. Eh, tak se mi to aspoň zdá. A opravdu je tady moc hezká eh, tady ta karta eh, těch. Eh, Těch afirmací. Takže tady by bylo vhodné, abyste si třeba i přes nějaké zvukové, jako, že se budete mluvit, v zvukové věmy třeba naposlouchali, nahráli nějaké afirmace pro sebe. A pak si je třeba občas pustili. Vhodné afirmace, které jsou dobré na, na úspěch, na to, že třeba každý den přináší nové příležitosti, abyste se cítili spokojeně a v pohodě. Nebo jste tady, můžete říct, že jste tady magnetem na radost, lásku a krásné okamžiky. Že tady uvolňujete všechno, co vám brání prožívat naplno radost a štěstí a důvěřujete životu, že vám přinese přesně to, co vás potěší a naplní. To jsou, třeba, to jsou třeba jedny z těch možností, jak to uchopit. A je to tak? A není potřeba nějaké dokonalosti, aby to bylo úplně super dokonalé, abyste se mohli radovat, protože stačí jen ta ochota objevovat krásu v každém dně a. Už ta ochota vám tady otvírá klíč k tomu, že se vám to v tom životě projeví, to potěšení. Já si myslím, že to potěšení konkrétně je tady skutečně, že vy si tady něco prostě tvoříte dopředu, už tady jako něco, možná tu realitu měníte a uchopili jste to správně, podařilo se to. A teď to chce jenom nějaký vývoj, čas a udržovat si ten směr. A hlavně uvědomit si, že prostě, když chcete změnu, tak něco z vašeho života musí odejít, aby tam přišlo něco nového. Takže to je první variantička, první výkládek. Říkám děkuji vám za to, že jste se dívali. Pokud chcete, a neslyšeli jste ten úvod, tak mi napište, co vás dneska potěšilo. Uděláme si takový takový. Vybrační prostor pro to, pro to, abychom tam sdíleli vzájemně ta naše potěšení. A mě třeba dneska potěšilo sluníčko a potěšilo mě ráno, že jsem si dala dobrou snídani a, a, a potěšilo mě, že jsem dostala skvělou zprávu. Takže je toho víc, co si, co si prostě vybavit nebo říct a a pokud máte chuť, tak mi napište. Děkuju. Je to se fajn. A my jdeme na dvojku, na koníka, na druhou variantu. Na druhá varianta a koník. A půjdeme na to. Co mě potěší, co mi přinese radost, co mě potěší v těch následujících dnech. A vy jste si vybrali brož koníka, takže to bude něco, co bude v pohybu, co bude utíkat, něco, co souvisí se symbolikou právě znamení koně. A ten kůň to je nějaká čilost, rychlost, krása. Byl to, myslím, i symbol slunce. Takže je to nějaká, nějaký pohyb, mně se zdá vitalita, něco se změní. A nebo to může být, že vás potěší nějaký váš miláček, domácí miláček. <laughs> nebo že vás potěší nějaký váš koníček. Prostě něco, co jste začali dělat. Možná jezdíte na koně. Tak vás potěší něco tady z té oblasti skutečně třeba. Uh, nebo prostě to, co vás baví nějaký, nějaké vaše hobby. Ně, ně, něco v tomto smyslu uvidíme. Takže dvě karty, božské vědomí a soucit. Božské vědomí tady máme se soucitem. No, uh, tohle se zase mi zdá, že to je uh, takové to otevření se. Uh, Tomu, jak to vlastně je. Probuzení se do těch nových možností, uvědomění si, že jsou, je tady spoustu možností a dovolit, aby k vám přišli pro blaho všech a svobodné vole každého. A pokud máte nějaké starosti, a pokud máte nějaké uh, problémy, tak, uh, a můžete je změnit, tak uh, to. Udělat s tím, že se pokusíte, aby to všechno bylo pro blho všechno ze svobodné vůle každého a udělejte to, to jak nejlíp umíte. Vy, vy nevíte, jak to přesně je, ale když to uděláte, jak nejlíp to umíte, tak to prostě bude asi správně určitě. A pokud je to něco, co nemůžete ovlivnit, tak právě nechce to stane tak, jak pro blaho všechno ze svobodné vůle každého, ať vám s tím prostě vesmír a božské vědomí pomůže. Myslím si, že je to i taková ta ochrana Archanděla Gabriela, který sleduje, co děláte a pomáhá vám, abyste vlastně třeba naplnili ten svůj, tu svoji cestu, nebo že máte nějaký úkol, jako duše jste si dali. Víte to, že něco máte a pak jste si řekli, tak jo, tak to jdu na to, zkusím úkol, něco, co třeba je pro vás důležité. A taky jsou to, je to karta, která zase vybízí k meditacím. Já k ním poslední době také vy, taky vybízím. Na internetu je spoustu takových některých dobrých, řízených meditací, krátkých. Zkuste je, protože prostřednictvím těch meditací se právě dokážeme sladit s tím božským vědomím sami se sebou, odpoutat se od těch nějakých emočních dramat, a i fyzických třeba problémů a dospět do nějaké vlídnosti. Takže tady vás potěší něco, jako kdybyste se vymeditovali, vyklidnili, uklidnili, prostě se nějak tak jako možná přijali ty věci, jak jsou a uvědomili si tu svoji sílu, kterou dokážete ovlivnit sami sebe a svůj životím, jak vlastně reagujete a co děláte a jak pracujete s těmi myšlenkami. Zároveň soucit nám tady říká, že, že tady jsou tady je možnost odstranit nějaké překážky, které jste mohli mít, nějakou nerovnováhu, něco, co vám bránilo přijmout sebe, přijmout nějaké dary života. Možná jste tady přestali kritizovat ty druhé a uvědomili si, že ať je každý, jaký je, ať má názor, jaký chce, ať má svůj úhel pohledu. Ono totiž někdy je lepší mlčet, než, se vyjadřovat a reagovat. A pokud slyšíte názory, se kterými nesouhlasíte, tak víte, že tak není potřeba se vždycky pouštět jako do, do těch debat, protože vy to tomu druhému člověku stejně většinou nevymluvíte a jenom se necháte zatáhnout do, do té vlastně hry, ve které nemůžete vyhrát. <laughs> a když se bavíte prostě s hlupákem, tak uh, nikdy nevyhráte. Nikdy. Uh, protože vlastně jdete na jeho vibraci. Takže to je i to, uvědomit si možná, zkuste, zkuste tady něco si uvědomit a třeba existuje taková hezká technika, jako uvědomit si, jak moc si třeba stěžuju, jak moc kritizuju a, a, a opravdu se toho zkusit vyvarovat aspoň na chvilku, protože to může zásadně zlepšit to potěšení ve vašem životě. To bude taková jako hezká, hezká odměna. Takže co vám přinese nejvíce radosti v těch následujících dnech? Tak se na to podíváme. Dvojky. Co vám přinese tu radost? Nějaká pomoc, finanční pomoc, energetická pomoc. Někdo vám může vrátit dluh. Může se vám prostě něco vrátit. Něco, co jste příznivě zaseli, tak vám to tady někdo v rámci té rovnováhy vrátí zrovna ve chvíli, kdy, kdy to budete potřebovat. A zároveň je tady trojka holí, jako někdo vám možná může pomoci s plánem, s vaším plánem, s vaší cestou, nebo vy můžete někomu pomoci, spolupracovat, tak, aby to dávalo smysl do budoucna. Tak, aby jste v tom viděli takový ten záchvěv, to mě baví, na tom chci pracovat, v tom vidím nějakou perspektivu. Protože někdy prostě máme nápad a nevíme, co s ním. A někdy stačí třeba malá nápověda. Aha, milenci. Stačí malá nápověda a najednou. A, a najednou s vám to docvakne. A a vy najednou uvidíte ten prostor, ten nápad, tak jak se to otevře. Někdo vám tady může poskytnout investici nebo podporu pro váš plán, nebo vy někomu, ale myslím si, že vás potěší, nebo nějaký dárek, třeba je to drobný dárek, a potom vás taky potěší, že se vám otevře právě ta nová cesta, ta nová vize. Co vás ještě může potěšit, je váš partner v Milenci, opravdu jako váš partner, někdo hodně blízký, nebo karta zamilování, chcete-li. A někdo, s kým jste v hlubokém vztahu, který prostě budete se cítit jako v nějaké harmonii. nějaké milostný vztah, který tady má perspektivu, který vám tady vlastně bude pro vás tím přínosným přínosem, je tady nějaké možné jako zamilování, přitažlivost, něco, co bude mít pro vás tu, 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 možnost pokračování. Dobrou perspektivu. A nebo je tady nějaká volba, že jste se rozhodli, někdo se rozhodl a už to vidí, protože dokud se nerozhodnete, tak třeba úplně nevidíte ten, ten, tu cestu. A nebo vám tady někdo může pomoci s tou volbou a ukázat vám třeba věci z nějakého úhlu, ze kterého jste to neviděli a dává vám to smysl do budoucna. Takže to vás potěší, možná nějaký plán dobrý vás potěší. Jakým způsobem můžete zvýšit tu svoji energetiku, abyste se přitáhli ještě více o, nějakých takových potěšení a radostných událostí, abyste se prostě zlepšili ten život? tím, že budete pracovat se svojí osobní silou, tím, že budete autentičtí, bezprostřední, že nebudete dělat, že jste někdo jiný, že se budete brát takový, jak jste, že se budete trošku poznávat a že i se budete trošku samo abych tak řekla, protože síle je o tom uvědomit si, že já můžu ovládat sám sebe. A oh, to, eso, eso, pentaklů. Na no eso Jakým způsobem můžete zvýšit svoji vibraci, abyste si přitáhli více radostních událostí? Vy se musíte rozhodnout. Vy tady, tady musí být jasné rozhodnutí pro něco. V čem jste dobří, v čem jste silní, v čem jste co, jako, pro co hoříte, nebo prostě co vás tady baví a rozhodnout se a udělat ten krok. Pokud tady máte nějakého partnera a máte si nějak vyslovit, tak tady zkuste udělat nějaký ten krok. Udělat tady nabídku, projevit tady dobrou vůli, projevit tady nějaký dobrý. Pokud tady máte pracovní záležitosti a chcete třeba, máte tady nějaký nápad a chcete ho uskutečnit, tak Přijmout nějakou nabídku nebo tvořit si nabídky. Tohle klidně může rozhodnout se, že já si zlepším ten svůj život. Já jsem se rozhodl nebo rozhodla, že si vlastně um, uspořádám život tak, abych uh, byl pohodlný, aby byl příjemný, abych byla sám sebou, nebo abych byla sama sebou, abych byl sám sebou. To jsou nové začátky, takže tady si můžete nebo máte uh, uvědomit nebo zvýšit tu vibraci tím, že začnete být víc sami sebou, víc vlastně dělat ty věci, jak vy chcete v té realitě, víc uh, se zaměřovat třeba i na finanční problematiku, uh, víc... Um, Máte tady nějaké ambice, vy tady chcete prosperovat. Rozhodnout si já prostě to, tu radost a štěstí do toho života chci, já jsem se proto rozhodl, budu prosperovat a žít a, a tomu. Uvědomit si, že už teď vlastně v té síle si to můžete můžete objevit nebo začít, začít na tom pracovat reálně, na tom, co jste se rozhodli. Opravdu mít myšlenkovo, myšlenkový nějaké rozhodnutí. Které by bylo spojeno s jasným činem a vy vlastně i budete v té realitě uh, uděláte ten krok, že takhle to chcete, takhle to bude. Reálně, nejenže o tom budete mluvit, ale vy reálně te tady uděláte nějaké, začnete budovat pevné základy pro nějaký svůj sen, pro nějaký svůj plán. Vy se tady rozhodnete, milenci, rozhodnutí a tady to rozhodnutí držíte. Držet rozhodnutí znamená, to rozhodnutí je velmi důležité na začátku, když něco chcete změnit. To rozhodnutí je vlastně všechno. To je trumf, který máte v ruce, to je ta vaše síla, to lva. Mít ten jasný záměr, jasnou víru, jasné soustředění se na to něco, co tady máte v novém začátku. A může to být velká věc, která je to semínko. Já se prostě rozhoduji pracovně se rozhoduji, že se tady budu sebe realizovat. Já vím, nebo já jsem se rozhodla se tady rozhodla se sebe realizovat. Já jsem se tady rozhodla cítit se, mít se dobře. Já jsem se rozhodla vidět ty drobné dárky od života reálně. Jsem se rozhodla je vidět, abych byla ještě silnější. Budu tady sám sebou. Nebudu se bát se projevovat protože aktivita ESO so mečů a ESO pentaklů je aktivita. Já se projevuju, já v té realitě nějak něco měním. jo? Takže to je uh, to, co zvýšit tu vibraci, když budete sami sebou aktivně projevovat své rozhodnutí a začínat něco, budete zkoušet nové věci, chodit se kde to neznáte, abyste rozproudili uh, tu vibraci něčeho nového abyste k sobě vlastně přitáhli něco nového. Jít třeba jinou cestou do jiného místa, něco dělat malinko jinak. Co tady máme dál? Jaký aspekt mého života mě pozitivně překvapí a naplní? Já si myslím, že vás tady může pozitivně překvapit, že, to, že ty věci mohou být úplně jinak, než jste mysleli. Že se to může Hodně otočit. A tady je, že jste možná změnili úhel pohledu na tu budoucnost nebo na to, co jste chtěli. A přijeli jste tady, nebo nabídli jste tady nějakou citovou mm, přícnost. Ně, něco jste tady projevili, nějakou laskavost, nějakou mm, vzájemnost. A Dovolili jste si něco udělat jinak nebo něco změnit, co jste z dlouhodobého hlediska. Tohle klidně může být jako rozhodně se udělat něco jinak. Tak tohle to je přesně jako uh, udělej něco jinak, až bude správný čas. Nebo se na to podívej nějak jako jinak, vzhůru nohama. Hmm. Možná vás překvapí, že něco, co v životě vám stálo, něco, co třeba v té citové oblasti dlouhodobě se tam nic nedělo. Může to být i, jak, i, schopnost toho, té spokojenosti nebo sama se sebou, sám se sebou, ten pocit, který máme sami v sobě, ten dobrý pocit sami se sebou, naše emoce, které mohly být třeba zastaveny, třeba jste nevěděli, kudy jít, měli jste pocit, že to neovlivníte, že to není na vás, že tam byla nějaká pauza, stagnace. A tak si myslím, ale že to je je se to jako promění obnulí a obnulí se to do toho esa poháru, milenci esa puháru. Tady se úplně otočí, jako kdybyste se otevřeli tady to, tomu vztahu a lásce. Tři esa je jako nový začátek. Podívejte, kolik věcí vás tady může potěšit. <laughs> Hodně moc, to je jako skvělé. A co máte v současnosti pustit? Je něco, co máte pustit, abyste si ještě jako víc dostali do té radosti. Je tam něco, co máte prostě pustit a nechat být. Snažit se všechno kontrolovat. Snažit se, aby to všechno bylo přesně tak, jako, jak to má být. Snažit se, aby to bylo aby to bylo všechno jako správně. Myslím si, že tady i si můžete dovolit uh, op... prostě, abyste projevili sami sebe, abyste tady nebyli uh, jenom proto, abyste se tady třeba náhodou nějak neprojevili tak, abyste se někoho nedotkli, tak abyste mm, abyste tady vlastně potlačili sami sebe, to je nesmysl. Ale uh, zajímavá je tahle ta karta, Docela i tady, vidíte, tak ta dvojka puháru nějak tady poškodila. Myslím si, že máte ten vztah, pokud je tady nějaký minulý vztah, který je z minulosti, tak od toho prostě se tam se nevracet. Takže pokud tam pořád ještě čekáte na něco z minulosti, jestli se někdo jako vrátí, nevrátí, tak tady už to, ta vaše síla je v tom. Ten trump je v tom, že už tam jako nejste. Takže jít dál, rozhodnout se jít dál a rozhodnout se pro novou tady příležitost, nebo to jinak brát, něco brát jinak, něco, na čem vám záleží. A upřímně řečeno, tohle to vypadá jako vztah. Proč tady ta dvojka je to, že od toho máte odejít? Nechci se v tom šťourat, ale... Proč odejít od něčeho? Možná, že to je ta představa, že to musí být nějakým způsobem společenským. Co to je? Ta dvojka poháru. Proč od toho odejít? Zase je to něco z minulosti, z čeho si máte vlastně vzít jenom to pěkné, ale nesrovnávat. Aha, možná je to nesrovnávat vztah, který jste měli v minulosti s nějakým vztahem, který budete mít nebo nesrovnávat nějaké vaše úspěchy z minulosti, něco, co vás potěšilo s něčím, co tady přichází nové. Vy si skutečně s toho vemte je jenom to pěkné, ale nesrovnávejte úplně jiné energie. To se nebude dát srovnávat. Je tam ještě něco, že tady je, pokud tady si něčeho obáváte, bojíte, nebo tady je skutečně nějaké jakoby takové jako trauma spojené s odchodem, tak uh, to je tahle ta karta. Tak prostě možná být i velkorysí, možná už to jako nechat být a mít to za vyrovnáno. Tady je něco jako skončeno a už to Vlastně si z toho brát jen to nejlepší, stavět na tom nejlepším, co vám ta minulost dala. A nechtít uh, nic si nevyčítat, nikomu nic nevyčítat, ale být tady, jako to je všechno uh, v pořádku, že už nikdo nic nikomu nedluží, že, je to, že už je to prostě pryč, že to. Co to je ještě? Proč to tady mám? Je to něco, co už je. Jakoby změněno pryč. Možná něco uh, to souvisí jako ve vás, nějakou minulostí. Protože ta, tady začíná úplně nová kapitola. Nechtějte se vracet někam, kde už to ne, nefunguje, neplatí. A byť by to bylo třeba stejný vztah a jenom tam bylo nějaké zlepšení, tak už ty věci dělat prostě jiným způsobem. Protože... A nebo nevracet se k něčemu, co bylo. Už to nechat prostě zavřít to. Nechat to být a... Uh, už to mít za vyrovnané, skončené, hotovo. Tam je to srovnáno, není k tomu co říct. A pak to pustit, a pak se to přemění, a vy z toho budete mít prospěch a prosperovat z toho, z té zkušenosti nebo z té energie. Uh, potom chci říct, jaký postoj uh, vám pomůže přijmout víc potěšení do svého života? Co vám naopak jako pomůže za postoj, abyste se cítili uh, lépe? A ta síla. Vím, co dělám, řídím svůj život, jsem nějak soustavný, jsem, uh, mám, nebo pro ženy je to ta síla toho imperátora. Tady důvěřu, nechám toho muže, aby byl sám sebou on uh, uh, nechám ho jako svobodně se projevovat tu jeho sílu, uh, tu jeho vládu, uh, ale ne na svůj úkor samozřejmě, ale takovým zdravým způsobem uh, vnímat organizovanost, povinnost, pořádek a zároveň velkou touhu něco změnit. Palác. Osmička. Já si myslím, že tady máte spoustu věcí jako doma a hmotných prožitků, ale zároveň tady jsou karty, které ukazují, že Vás tady může vyčerpávat, že možná někde nevidíte cestu, že tam, kde není cesta, tam, kde to teď jako je zavřeno, tak to tam nechat být, tam prostě nehledat cestu, tam, kde zatím nic není. A pokud se něco máte pocit, že někam nemůžete, tak to berte, jak to je. A vlastně tady odpočíňte si, odpočíňte si. Splnění přání zase. Jak to brát? Já si ještě ty karty. To vezmu. to v klidu, nějak v nějaké vyrovnanosti a v té změně, přeměně. Protože tady je uh, přeměna, co přijde, víra. Víra v to, že život je fajn a že tady jsou drobná, drobné radosti, které mi může přinést, nebo které vám ten život takhle může přinést. Takže, hm, hm, hm. jaký postoj přijmout? Jaký postoj, abyste přijmuli víc potěšení? Být, mít nějakou organizovanost, strukturu a řád, uvědomit si zodpovědnost, uvědomit si přímou zodpovědnost, mít tady třeba zodpovědnost vůči někomu, zodpovědné city, ale zároveň tak, abyste to měli nějak pod kontrolou, abyste věděli, co děláte. Tady se nějaký váš plán. Který máte, může realizovat, ale třeba jinak, než jste si představovali, nebo to bude mít nějaké spoždění. Pokud je tady rozhodnutí, pokud je tady láska, seznámení, tak je tady zároveň určitý strach, že tady není ta správná cesta a že tady si máte odpočinout. Neřešit něco, co řešit nemůžete. Pokud je tady něco, co je na rozhodnutí druhé osoby, tak to není vaše věc a vy to nevyřešíte. No co s tím máte teda dělat? Máte si odpočinout, abyste přijali více radosti, tak nemáte řešit něco, co nemůžete řešit. Uvědomit si, že máte nekonečně mnoho možností a, a nelpět jenom na třeba na jedné cestě, ale hlavně si jako odpočinout a netlačit na to a možná to úplně pustit to něco. Protože ve chvíli, kdy to pustíte, tak se vám to, tak se vám to začne dít. Ve chvíli, kdy to pustíte, tak se vám to tady začne dít. A upevníte se do takového klidu a materiální stability, finanční stability. Odpočinout si, pečovat o sebe. Co tady je za ty obavy, nechápu jenom, jako co mám. Finanční, možná nějaké, o, nějaké věci, obavy. Ale ty se začas takhle Možná jste tady unavení z něčeho, ono si to samo, samo si to sedne, ne samo, ale uh, jednak tady máte tu prosperitu v tom páru. A jednak, jako kdyby se našla cesta, která je jiná, než jste si třeba úplně představovali. Ale vy si hlavně potřebujete odpočinout a nechat o sebe pečovat. Hlavně ta ženská energie. Uh, to, co dál máte tady podpořit, je. Jak, jaký postoj přijmout. Já jsem já, já tady mám nějakou svoji vnitřní spravedlnost a víceméně nečekám, že mi někdo něco dluží, dá, věnuje. Devítka mincí je totiž kartou samostatnosti toho, že vy se dokážete to bohatství a prosperitu zajistit sami, že máte prostě takovýhle, takovou schopnost vidět ty drobné radosti a potěšení a oni vlastně vám takhle Budou obklopovat. Vy tady jste v té své krásné zahradě, vy tady vlastně máte všechno vyřešeno. Máte tady nějakou rovnováhu, dokážete s tím pracovat i s nějakými svými vlastními slabými stránkami. Dejme tomu. A umíte se spolehnout sami na sebe. Jste tady sami se sebou rádi. A pak je tady tahle karta, která nám říká, že v té mírnosti se něco transformovalo postupně, postupně, pomalonku. Se tady zrodí něco nového a nechat to aby, se to, aby se to, zrodilo a zrodí se to z nějaké lásky, z nějaké minulé zkušenosti, která tam prostě je. Pokud tady je nějaký zážitek jako krásný lásky a takového souznění, a tak ten čas ukáže, jak to doopravdy je. Může to čas proměnit a nějaká, nějaká, akce, nějaké jako možná jako proměny. Ono se to promění tím, že na tom budete nějak pracovat. Tak se to promění. Tak. Vy můžete něco, co už teď je skvělé, vlastně proměnit tak, že to bude ještě lepší a bude to hlavně dlouhodobé. A může to i nějak způsobit jako uzdravení. A potom, co se tady dál, co můžete přijmout, je vlastně sami svoji vlastní pravdu, vyšší pravdu, to, že tady jste schopni jednak vy pomoci a jednak vlastně i se vám dostanete pomoci. Když jste se rozhodli, tak vám ten vesmír tady prostě pošle tu pomoc, abyste se cítili dobře. Ten pocit je ten výsledek. A tady je, co vás potěší, jako kdyby odpověď byla Dokážeš si teď představit, jak se budeš nebo cítíš, jak se cítíš, když už tady máš něco, co tě má potěšit, když jsi třeba v tom vztahu. A tak to je ten pocit, tam jde o ten pocit té spokojenosti, že vy jste spokojení a v klidu. A ten se vám tady může dostat. Jenom tady zbytečně nepochybujte, nebo si nedělejte starosti nebo si nedělejte starosti za někoho jiného, nebo neberte na sebe starosti, které jsou někoho jiného. Nesnažte se vyřešit něco za člověka, který to musí vyřešit sám. Mít tu odpovědnost sami za sebe a sami k sobě. To je prostě další věc. Takže to je to, co vás potěší. Myslím, že tady se vám dostane jakéhosi, jakési podpory a uznání. A ta podpora a uznání budou ohledně nějaké minulé situace a ohledně něčeho, na co vám hodně záleželo a kde jste byli v těch emocích jako hodně, hodně v tom zaangažovaní. A může to být i partnerský vztah. Něco, co se ukáže být, že je trošku jinak, než jste si mysleli, ale ještě lepší možná. A něco, co vám tady bránilo se projevit a bralo vám to sílu, tak už nesnažte se dobít někam, kde to není pro vás a kde vám to třeba jenom bere, bere sílu. Hmm jak se říká, nehledejte něco někde, kde to není, ale je tady něco někde, kde třeba jste nemysleli, že to je. <laughs> Taková hádanka. Tak děkuji vám za to, že jste sledovali tenhle ten výklad. Já myslím, že taky asi docela fajn výklad. Pokud budete chtít a napíšete mi dole pod videem, co vám dneska udělalo radost, dá přispějete do, do toho, do té zásobárny, vortexu, dejme tomu, to, těch, těch přání a tak o kolektivních, tak budu ráda a uvidíme, jestli to nebo jak to bude fungovat, bude to fajn experiment pro mě, jak chcete. Jestli se chcete zapojit, budu ráda. Tak si mějte krásně a užijte si den, a co vám daří. A teď ještě máme teda třetí variantu, třetí pozice a třetí varianta. Třetí varianta, třetí pozice, co mě dnes potěší. Takže co vás dnes potěší? Co vás dnes potěší? Já si nasnuji karty tady. Co mě dnes potěší? Nebo co vás... Ne dnes, ale prostě co vás potěší nějak v nejbližší době? Že se za vás někdo nečekaně postaví. Bude to nějaká nečekaná událost? Nebo nějaká nečekaná věc, ve které budete budete nějak mít výhodu. Vám se tady skutečně dostane nějaké vyšší, vyšší, ochrany, nebo někdo se vás zastane, něco se vám hodně podaří. A hlavně vás potěší to, že se opakovaně uvědomíte, že v nějaké situaci jste v bezpečí a že prostě je tady nějaká taková vyšší moc ochrana. Co nás chrání. Pokud tady máte nějaké, jakoby, nějaké nepřátelské prostředí, nebo jsou tady útoky od druhých, energetické útoky, tak ta karta říká, že vás možná potěší to, že se vás to nedotkne, je kolem vás ochrana. A vy si můžete uvědomit, že nedokážete kontrolovat to chování ostatních ať oni se chovají, jak chtějí, nebrat si to třeba osobně a třeba nekomentovat to, být to jako sticha, nepouštět se do těch soubojů a být ve střehu. A zároveň být sami sebou. Vám tady se totiž i povede nebo potěší že se zastanete sami sebe, nebo se vás někdo zastane, nebo vy tady Vytrváte nebo v nějaké zkoušce, že se tady navýší nějaká vaše odvaha nebo taková odolnost schopnost, že tentokrát jsem to zvládl, zvládla. Tentokrát už mě to nedostalo, už jsem se třeba nerozčílil, nebo už, už to mám prostě to zpracováno. A myslím si, že tady jsou nějaké fakt náhlé změny, a výzvy, které vám mohou vstoupit do života a s tou ochranou. To znamená, že to všechno je. Připraveno, že můžete začít, že tady máte takovou nějakou silnou, krásnou, láskyplnou energii štít, který vás bude v těch nečekaných změnách chránit a opatrovat. Takže ano, je to nějaký nový rozhovor, nějaké nové období, úplně něco, úplně něco nečekaného. Co vás tady v třetí variantě vlastně může potěšit. Ale nemusí to být něco, co by bylo jednoduché. Opravdu to může být něco, co vám dalo hodně práce. To, co. Uh... To, co tady zazní, co vám přinese nejvíce radosti, je to, že tady máte nějaké rozhodnutí. Buď je to rovnováha, ale spíše si myslím, že to je rozhodnutí zaujmout nějaký postoj a zaujmout ten postoj v klidu. A byť by ten postoj byl zase tváří v tvář nějakému, m, nějakému, nějaké nerovnováze, zachovat klid. A, a ty dvojky znamená, Vás tedy potěší, že se vám podaří si zvolit cestu a z těch dvou, dvou pentaklů si zvolit to, nebo k vám přijde nějaká nabídka šance, o kterou vy se, pro kterou vy se rozhodnete tak, že to bude perspektivní do budoucna. Já se chci zeptat, co to, bude, co to je za rozhodnutí, jestli by to šlo ho nějak... Je to rozhodnutí, které se bude týkat vaší pohody, vaší rodiny... Vašeho vztahu? Je to možná i vyvážení toho vztahu? Je to možná nějaký krok, který se vám podaří uspořádat ty, ty poměry v rodině tak, aby to bylo v pořádku? Nebo je tady nějaký návrh, který se týká rodiny? Co vy, co vy tady dokážete vlastně hezky zase? Kolo osudu? Které nám říká, že vy se tady vlastně rozhodnete, ale zároveň to tady bude tak osudové, že to rozhodnutí, pokud zůstanete klidní, tak se stane jako kdyby za vás. Ono vlastně tady bude nějaká vyšší moc a vyšší síla, možná ta ochrana. Která rozhodne v té věci, ve které jste se nemohli rozhodnout za vás, a rozhodne tak, že tady máte ESO, ESO Pentaklu. To znamená, že tady máte tu nabídku, tu hojnost, tu zase prosperitu, novou práci. Princezna Holí. A otevírá se vám tady možnost. Kterou, která, kterou, třeba byste se rozmýšleli nebo byste třeba na to se báli, nebo jste řekli, to asi nevím, ale vy tu příležitost nepromarníte, protože ten osud vám prostě nedovolí, abyste se rozhodli jinak. Bude rozhodnuto takhle za vás. Ale myslím si, že tam budou nějaké takové takové pochybnosti, jestli ten směr, je správný. Jakým způsobem můžete zvýšit vibraci, abyste si přitáhli více radostních událostí? Více být sami sebou, více být bezprostřední a méně si dělat starosti, méně tady mít nějaká negativní očekávání, negativní scénáře, anebo poslouchat někoho, kdo vám říká, jak to může blbě dopadnout, nebo je svoje zkušenosti. To je jeho svět, to je jeho názor. A i kdyby to myslel tisíckrát krásně vážně, tak vy tady musíte. A měli byste si držet ten svůj směr, ten svůj, ten svůj, plán ve trojce holí. Nenechávejte si mluvit do toho svého plánu, který vlastně vám tady možná takhle osudově trošku už jako načetnut, nastíněn tak nenechávejte si do toho mluvit někým z okolí nebo vlastními svými strachy a pochybnostmi. Protože tady vy jste vlastně plní takového očekávání, takového očekávání optimismu. Vy tady máte nějaký svůj záměr sen a ten sen se může splnit možná hodně rychle, že vás to může i tak jako trochu polekat, jak je to rychle. Ta princezna holí taky říká, že je tady zanícení, že to je takové, jako kdybyste proto zahořeli pro nějaký svůj sen. Možná tady něco nově objevíte, nějaký nápad, který prostě chcete přijmout. Je to hodně tvůrčí věc, ale proč se tady teda obáváte? Co tím jde více mečů? Čeho se tady obáváte? Nebo jak to máte udělat, abyste se z toho dostali? Máte si věřit. Máte věřit, že vy víte, co děláte. Máte o sebe jako důvěřovat si, důvěřovat tomu světu, důvěřovat životu. A pokud jsou tady strachy a omezující přesvědčení, tak se zaměřit na to, co vám jde, na tu perspektivu, na to, že si teď vymalujete a vystavíte, co vlastně v té realitě chcete. Zaměřit se na ten plán a na ty krok, nebo na ty jednotlivé kroky, když už se rozhodnete, jako mágové, to vytvořit a nenechat se zastrašit svým, svými pochybnostmi, nebo malým sebevědomím. Prostě vy si tady v tom máte věřit. Vy tady máte věřit v to, že to zvládnete. Protože tady jako si to dokážete nějak představit. Dokážete to přeci zrealizovat. Jaký aspekt vašeho života, co je to za aspekt vašeho života, který vás nějak pozitivně překvapí? taková ta každodennost ta vás překvapí překvapí vás nějaká rutina nebo překvapí vás, že ty věci které jste si možná v dlouhodobě vypracovali do nějakého zvyku nebo na čem jste dlouho pracovali takže vám to tady přináší to, to ovoce toho imperátora že ono to nikam jako nezmizelo nebo je tady ocenění, nebo je tady partnerství dlouhodobé, partnerství v imperátorovi. Jako kdybyste dosáhli té své síly. Možná, že imperátor a okolo osudu je člověk, který vás má prostě chránit. A zároveň ta dvojka, dvojka mečů, Někdo, kdo se umí rozhodovat. Vy už se dokážete rozhodovat o tom, co, co chcete. Takže která ještě oblast toho života vás pozitivně překvapí a naplní? Práce, rodina, kariéra. A věci, u kterých jste si mysleli, že. Uh, že vás vlastně nejvíc jako dokáží uh, rozhodit, a uh, u kterých jste si mysleli, že jsou vlastně tou nejtěžší zkušeností, nejbolavější, tak právě v té oblasti, kde jste zažili nejvíc klamání, nejvíc nedostatku, nejvíc uh, nějakého smutku, tak v té budete mít nejvíc uh, prosperity. To je ten blesk, to je to otočka. Že vlastně tam, kde jste zažili nejvíc, uh, nejvíc nevěříte, nebo nejvíc je to vaše nejslabší místo, nebo nejvíc máte pocit, že je zatarasená ta cesta. A že se vám do toho nejvíc nechce. Že tam, kde si myslíte, to vůbec není pro mě, to vůbec ani náhodou. Zapomeň, nic ne, tam už to mám. A nebo ta zkušenost, že která jste si mysleli, že vás prostě strazila na kolena, úplně rozdrtila a zničila, tak najednou zjistíte, že ne, že vám to tady z vás, díky testu zkušenosti se z vás vystal silný imperátor. A že, nebo jste našli silného imperátora, jste si uvědomili, jako, jako, koho hodnotného, to v sebe hodnotu, jako chcete, nebo jak, je, jak jste. Ale hlavně jste se tady dostali do devítky pentaklu. Ono vám to přineslo, to splnění toho přání, to, že jste se Touhletou trnitou cestou, přestali to všechno, dokázali přehoupnout, chytit se té příležitosti a dokázat je zrealizovat devíce pentaklů. Jaká oblast vašeho života, jaký aspekt vás překvapí? Nota. A ten aspekt je to, že to, v čem jste měli pocit, že jste úplně jako zklamali nebo nuli, že to se vám nepovedlo, tohle byste nejradši vymazali. A tak to bylo tou největší zkušeností, díky které jste vlastně naschromáždili ten svůj vibrační potenciál v tom vortexu, své rakety, touhy, co vlastně chcete a co si teda rozhodnete zrealizovat. A v tom imperátorovi je to síla toho já jsem, já jsem se prostě proto rozhodl. Tady byla i ta dvojka. Já jsem se rozhodl, protože už si chci změnit ten život, chci změnit ten postoj. To je autoritativnost. Vy jste sami se sebou, jako sami před sebou skvělou autoritou. I ty pro ty ostatní. Protože jste klidní. Protože dokážete vládnout svému světu. Důvěřovat si. A být velkorysí a zároveň jako důslední. Myslím si, že tady je nějaká vaše vytrvalost, nějaká soustavnost, něco, co jste, vy jste tady prostě, i když to bylo těžké, tak jste to tady prostě dělali, ty věci, každodenní, dokud nějakou i rutinu, dokud vám to vlastně tady buď nenastalo ten dobrý pocit, nebo dokud jste z toho fakt nezjistili, nezačali mít ty pevné základy a pro ten svůj pevný život a sebe důvěru a já si to tady udělám, jak chci a udělám si to tady do devítky pentaklu. A devítka pentaklu, jako devítka pentaklu, devítka poháru, to jsou karty, o kterých se říká, že jsou splněným přáním, že se tady najednou radujete naopak jako z té příležitosti, úplně se to otočí, jako z čistého nebe se tady od, ok, ukáže ta ochrana. A vy se tady radujete z té hojnosti, kterou jste vlastně tady jako díky tomu vlastně sklízíte. Vy se do toho dostáváte vybračně, do toho, že jste uh, to, co jste vlastně do toho vložili, tak bylo odměněno. Protože když tady budete vyhledávat ty pocity naplnění, laskavosti, potěšení, naplňovat s nimi ty svoje dny a zároveň zůstat sami sebou a nohama na zemi a docela v té realitě, tak dokážete vlastně jenom násobit to všechno ve své realitě a vychutnávat si to. A úspěch je to a oslava je to a že jste tady možná i na nějakém žebříčku vystoupali je tady něco, co máte pustit ze svého života abyste byli ještě více jako v pohodě abyste tady byli, měli to potěšení co tady máte pustit z toho svého života je tady něco, co byste měli pustit pustit minulost co bylo, to bylo co bylo, bylo klasika, pustit minulost to tady máme pořád a čtyřka mečů. Přestat už se schovávat ve stínu. Přestat už možná odpočívat nebo jako být někde za oponou. Přestat se už třeba už tak jako. Takže jste se už vylečili z nějakého rozchodu. Co dál máte jako opustit, aby se vám bylo líp? a pořád jakoby doufat, že se něco vrátí, co už se nevrátí. A hlavně se máte jako probudit z nějaké letargie. A možná, že to je navázáno na minulost. Z té minulosti se nějak uzdravit a přijmout to, že ten čas to tady zahojí. Nebo zahojil. A už to bylo něco podle mě klidně, co tady, co máte opustit. Možná je to něco, co vám kdysi se stalo. Už je to dávno a pořád vás to nějak jako třeba oslabuje. Ale už to je, už to je pryč, už je to, už je to pryč, takže co s tím, co, co, by se s tím dalo dělat jiného? Než to prostě odnes, dát to tomu času, dát to času, protože ten čas to zpracuje tak, aby se vám to vlastně co, nej, co nejlépe, Odrazilo v té současné realitě. On vzít si z toho ty obrázky v minulosti jenom svým způsobem, že vás to nějak třeba posílilo, ale nebo něco pěkného, jak jste se cítili, jste něco třeba dovedli, dokázali, ale víceméně. Jaký postoj vám pomůže, abyste ještě přivolili více toho potěšení a radosti do svého života? Jaký, jaký ten postoj? velikněžka imperátorka. Tady byl imperátor, imperátorka, krása. To je pěkné. Tak jaký postoj, sebevědomý postoj, postoj, že je dobré mít záměr, mít cíl. Zase slunce je karta sebevědomí a síly budoucnosti. Síla je karta sebevědomí a síly. Eso puhá, eso holí je karta sebevědomí a síly. To takhle ještě zvednu víc. A to jsou všechno karty sebevědomí a síly. Přemýšlím. Tohle je vnitřní síla, velká knižka, intuice. To je ten klid, síla, takové to, takové to, že nemusíte hned všechno ukazovat světu. Máte svůj vnitřní svět, máte svůj vnitřní prostor. Je to pochopení, že jsou věci, do kterých nevidíme, že jsou věci, které mají zůstat. Neviděné. Že tady je pocit, který nás může spojit třeba s někým. Možná se tady intuitivně propojení ten imperátor s imperátorkou, ta intuitivní propojenost, že pokud si na někoho pomyslíte, tak to není většinou jenom náhoda, ale ten člověk, ta osoba. Má tu vibraci, že na vás také myslí. Tady setkání se. Imperátor, imperátorka, taky sebevědomí. A šestka pohárů mi se mi zdá, jako kdybyste vyrostli postupem času z nějaké nerozhodnosti do toho uh, vlastně uvědomění si co v životě je mým sluncem. co, co je slunce pro vás? co byste vnímali, že je slunce. Slunce je, se říká, že někdo je sluníčka, jako že to je všechno skvělé. Ale když se uvědomíte, tak to slunce jako je docela jako silná jako magnetická jako energie těleso a naprosto vlastně někdy dokáže jako spálit všechno. Takže to je i hmm možnost, abyste tady uměli pracovat s tím svým vnitřním plamenem. To je to esoholí. Je tady radost. Radost, která je ale radostí takovou z toho, co mě se fakt reálně podařilo. Je to vláda. Ve svém životě se tady vládnu já a vím, že jsem pod tou vyšší ochranou. A je tady někdo, že vám udělá radost, že možná uskutečníte něco, co jste si mysleli, že nikdy neuskutečníte, nebo jste si tady jako uvědomili, že je čas tady s odvahou a určitým plánem nebo soustavností, důsledností realizovat nějaký budoucí záměr, něco, co třeba je i v té rodině. A uvědomit si tu sílu všeho toho nezdaru, i z té minulosti se nějak poučit a umět si nějak vnitřně sebe regenerovat, sebe uzdravovat, uvědomit si, že to je možné a že možná i některá traumata, která jsou velmi obtížná, nejde jenom prostě říci, tak si dojde na procházku nebo zacvič. To jsou komplexnější všechno věci. Tak vy to tady dokážete jako krásně jako zvládat. A vlastně si to uvědomit. I ta vnitřní ochrana té velké to napojení na vaše já, vám tady říká, že, že jdete tou dobrou cestou. No a poslední je tady imperátorka, která dlouhodobě z času má tady, má tady dlouhodobou ně, ně, něco, co tady zraje a co tady kvete a co tady sílí, nějaký vliv. A myslím, že se vám tady dokázalo do života dostat právě nějaký dostatek, nebo jako kdyby něco v tom vašem životě uh, tak jako rozkvetlo. To je ta třetí varianta. Takže já děkuji za to, že jste sledovali tenhle výklad. Děkuji vám moc. Mějte se krásně. Zase, když chcete, napište mi, co se tam povedlo v tom vašem životě. Budu ráda, jak se vás potěšilo. Mějte se hezky, hezké dny. Opatrujte se. Mám vás ráda. Sihra.